Ahoj, tak dneska jsem, představte si, jel náhodou kolem Národní zrady osob se zdravotním postižením a potkal jsem tam krásnou holku, která tam stopovala u cesty, u silnice. No tak ne, že by tam úplně stopovala. A ejhle, Tereska Bártová. Ahoj, Teresko. Ahoj. Máš si krásně oblečena. Děkuji. Tak se líbí. Jasně, bezvadný. Na Národní radě osob se zdravotním postižením jsi nebyla proto, aby se tady ukazovala v krásném tričku v autě, ale ty jsi tam byla kvůli něčemu jinému, že jo? No, byla jsem tam kvůli tomu, že mi přiznali invalidní důchod 3. stupně. Akorát jako studentka vysoké školy nemám odpracovaný roky, takže můj invalidní důchod je krásných 3200 korun na měsíc. Takže jsem se byla ptát, jestli se s tím dá něco dělat, jestli se dá nějak odvolat, nějak podat nějakou žádost. Hmm. A to znamená teda do 18 let, když ten člověk v 18 letech se mu stane jakýkoliv úraz nebo má nějakou nemoc, dobrý, má důchod, kterým se dá vyžít. No do 18 let je to invalidita z mládí. Jasně. Jakmile jdeš na vysokou školu, taky dobrý, ale nesmíš studovat moc dlouho. Ty jsi to překročila, ale ne proto, že by si špatně studovala, a ty jsi to překročila díky tomu, že tě překvapil meningokok. Takže on ten rošťák, kdyby ještě chvilinku buď počkal, anebo přišel vojenku dřív, tak by to šlo. Mohl si počkat chvilku. Jak poradili v Národní radě? Poradili mi, že mám sepsat žádost o vlastně zmírnění tvrdosti toho zákona. Mám teda tam dát potvrzení o studiu a všechny takové ty náležitosti a zkusíme to poslat přímo ministryni práce. Hmm. Tak uvidíme, jestli se s tím dá něco dělat. Protože upřímně za těch 3800 není schopný člověk. 3,2, pardon. Ale počkat, teď mi to teda zvedli snad o 400 ještě, jo, ale je to prostě nějaký 3600, což mě jako popravdě ani nevystačí na jídlo. No. Já musím popat hodně, abych ještě trošičku přibrala. Myslím si, že nebudeš jediná, kdo ten problém má a věříme tomu, že ti na Národní radě správně poradili. Takže jim děkujeme a všechny vás zdravíme a nebojte se, přijďte se pojet na naše stránky cestatasnem.cz a podpořte Renatu, nejen, že budete takhle krásný, jako je Terka, ale to nevím, to bych ne... Mám, samozřejmě, no, tak samozřejmě. Ale ještě podpoříte dobrou věc a sluší vám to a budete krásný. Takže mějte se hezky, děkujeme, podporujte a navštívte naše stránky. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Terko. Ahoj.